třeba součástí jednání summitu, nebo obecně zaznamenal si nějaké okamžité ohlasy teď při této příležitosti, kdy se v Bruselu shromáždily hlavy států Evropské unie? Ano, na to jsme se ptali Andreje Babiše, on říkal, že mluvil s několika lídry, že mluvil nejenom s rakouským představitelem, se slovenským představitelem, kteří samozřejmě nabídli pomoc a už pomáhají na místě, a také mluvil o tom, že tedy, jak se vyjádřili soustrast, také mluvil o tom, že Maďarsko nabídlo určitou pomoc. Dá se předpokládat, že to, co ty jsi zmínil, ty jednotlivé fondy,